Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači anebo na mém kanále Odyssey. Československo, později Česko, bylo dříve jednou z předních vakcinologických velmocí. Ovšem s příchodem privatizace v 90. letech minulého století se všechno změnilo. Stejně jako v ostatních odvětvích, i tady došlo k likvidaci jedné z našich vlajkových lodí. Mezinárodní Big Pharma mafie si proklestila cestu pro svůj světový vakcinační monopol. Jak trnitá byla historie československého farmaprůmyslu? Jaké osoby měly největší podíl na devastující privatizaci české sevafarmy? Na jednu takovou osobu se podíváme. Luděk Sekyra, blízký kamarád někdejšího kmotra českého podsvětí Františka Mrázka, to dovedl k dokonalosti. Jeho developerská společnost Sekyra Group proměnila budovy sevafarmy na rezidenční objekty. Hlavní je se napakovat, co na tom, že společnost neměla své sídlo. Luděk Sekyra se ale proměnil v čase. Od známých Františka Mrázka nebo tehdejšího Zemanova poradce Miroslava Šloufa podpořil prezidentskou kampaň Jiřího Drahoše nebo spolufinancoval vystoupení Pravdoláskařské galéry 17. listopadu na Václavském náměstí v letech 2017 i 2019. Když se angažujete do těch správných kruhů a jste poslušní, vaše nedávná historie je rázem mediálně zapomenutá. My se však prokutáme historií a narýsujeme si mezinárodní vazby do prominentních organizací v anglickém Oxfordu přes osoby v bakalově ekonomii nebo PR agentury stojící za volební kampaní TOP 09. Právě v těchto organizacích seděli vysocí členové skupiny Bilderberg nebo člen šlechtického rodu Lichtensteinů. Globalisté mají své figury rozestavené ve strukturách důležitých národních organizací. A jako obvykle budeme uvádět konkrétní jména, vazby a souvislosti. A já už tu vítám bývalého policejního prezidenta a zároveň předsedu Asociace nezávislých médií Stanislava Novotného. Stando, víte, ahoj. Dobrý den, vítám tě, ahoj. Socialistické Československo a později samostatné Česko, i když vlastně už ne socialistické, slavilo se svými preparáty významné úspěchy po celém světě. Když se vrátíme lehce do historie, tak dokonce v 60. letech minulého století bylo tehdejší Československo vyhodnoceno jako první země na světě, kde došlo k eliminaci dětské přenosné obrny. Jak to vlastně bylo za té bolševické hrůzovlády, kdy jsme měli standardní zdravotní léčbu zdarma? Byli jsme vážně takovou vakcinologickou velmocí? Není to příliš jaksi nadsazené? Určitě není, protože dokonce pan profesor Štercl byl zakladatel světové imunologie. Od toho se mnoho věcí odvíjelo. On byl dokonce asi pětkrát kandidátem na Nobelovu cenu. Takže Československo poválečné opravdu udělalo pro vlastně imunologii a vakcinace, samozřejmě s tím velmi úzce souvisí, udělalo strašně moc. To je fakt a je pravda, že také to vakcinování bylo postaveno úplně jinak, bylo mnohem jaksi méně šarlatánské, to samozřejmě neříkám jako odborník, protože odborník nejsem, ale s odborníky jsem často o těch věcech hovořil a myslím, že i to, že se nám podařilo vymítit celou řadu nemocí vlastně zcela a ty nemoci se k nám dnes se zpátky vrací, protože tu politiku důsledně vakcinologickou neděláme. Tak jo, například tuberkulóza a takové choroby, prostě, které se znovu zde objevují, tak je vidět, že Československo opravdu bylo na absolutní špici tehdy světové. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.